Tak. A pojď. Odstřed se. Hlavně ať máš nožičky rovně, jo? Tak. Tak, pomalinku. Ano, zadečě! No. Nožičky rovně dáme. Tak. Dobrý, stojíš? Tak jo. Tak já jdu na tebe tady tak jo. Tak, pojď. Lišičky rovně. Neboj, nechyt. Rovně lišičky, ať máš. Tak, máš je rovně. Tak. Ano, rovně lišičky. Nechy. Je to dobře. Ty jsi celá táta, pojď. Jedem. Jo, ona se odpíchává. A pojď, tak. Ježíš, ta je šikovná. Ano. Ano. Tak. A stojíme.